houby budou mít, já jsem z Kutné Hory, z Kutné Hory, koudelníku syn. Když řemeslníka, řemeslníka na koudelníka, podle všeho se však jedná o dvou něží, který nemá s oslem spojitost. V roce 1995 bylo v dosavadní větrací šachtě středověkého důlního díla vybudováno moudné 33 metrů hluboké schodišťové těleso, které umožnilo odevřít podzemní trasu pro veřejnost obou směrů. Současně byly v podzemí vybudovány. A ty, co nejdou, rozdrtíme městí od rána do noci a paže zahrají. Takže v naší prezentaci vám představíme Příbram, její památky, zajímavosti, její hornickou minulost a také naší školu. Doufáme, že vás zaujme a bude se vám líbit. Nyní vám řekneme něco z historie města. Zdejší statek nesoucí osobní jméno Příbram patřil počátkem 13. století urozenému velmuži Hroznatovi. V roce 1216 však koupil pražský biskup Ondřej a začal zde budovat jedno ze svých panství. Tejto tak to je listina o koupě Příbramy z roku 1216. Když pražský vinař Příbram zbavená v 16. století církevní vrchnosti se stal majetkem krále. Důsledky byly katastrofální a měšťané se obávali, že jejich obec klesne na pouhou ves a tím více utínali své naděje těch bez Příbram, která se zde od počátku století rozvíjela dnes byla nocou. Takže ho vidíte v hodinka ve slavnostním stejnou, to je z roku 1721. No a vpravo je Příbram se svatou vodou po 30 leté válce. V roku 1579 byla Příbram povýšena na Královské horní město. No a tady vidíte obrázky příbramských horníků. Takže ten horník, to je horník se Smolincem. Takže vpravo nahoře vidíte vybírací čižní jámy číslo 19, která se uskutečnila 7.12. roku 1994 v ostatní soutěžní těžní jámy. Tohle, tak vidíte, mám obrázku důlních děl. Tady vidíte starý letecký pohled Příbram. Takže Svatá Hora, chce předpokládat, že tato kaple byla vystavěna. Tak po úlomku těžili. Jeden horník za tu jednu pracovní směnu vytěžil pouze 2 až 4 cm. Zase vám dám prostor, jestli tak se svojí životy. Takovou krásnou zajímavostí je, to jsem vždycky říkala v tom uhelském podzemí, že vlastně ti horníci umírali velmi mladí. Oni umírali okolo 24 let věku a vdovy po horníčích se 8krát i 10krát vdávaly. Dokonce zlí jazykové tvrdí, že někde v kronice je zapsáno 24 sňatků od jedné a půl. Ale to jsem teda nečetla. Nicméně pravda je, že umírali mladí. A to teda je výhoda. Nevyplatilo se jim to, ale králům ano. Thank you.
V roce 1961 se propadlo končili jedno z měšťanských domů v Husově v ulici do podzemí, proto mě skoro do podzemí je fakt vyčistit, zaměřit a sanovat. Sánce probíhá mezi lety 1965 až 1977, vyžádala se náklad výši 60 milionů korun, což to by byla velice vysoká částka. A takhle vybetonovaný dneska vypadá 98% ode pod hlavou, je opravdu velice malá část, co dochová v tom původním historickém stavu. Ty chodby původně byly široké, tak jsme viděli dole, byly sekaný přímo v té skále. Dneska vypadají taky za tím provazem, jsou ten takový úzoučký, vybetonovaný chodbičky. Ten pro... Tak se to bude vlastně to samo, co? Tak jestli se to nezvládám ani já. Skupiny, pustit ani to! Toma, ¿es esto?